do oken, tak si doma nalepte na okna tuhle folii. Já tu mám pana Bedrnu, dobrý den. Dobrý den. A ten nám poví, o jakou folii se jedná. Tak můžete nám představit tuhle novinku? Jedná se o samolepicí energetickou folii, která nám ušetří až 20% nákladů na vytápění. Kde všude můžeme tu folii použít? Kam ji můžeme nalepit? Folie je vhodná pro použití na skleněné plochy, na okna, na balkónové dveře, na zimní zahrady, troufám si říct, na veškeré skleněné plochy v interiéru. Vy jste říkal, že nám ušetří až 20% tepla nebo energie. Jaké ještě přednosti má tahle folie? Tak to se týká vlastně zimního použití. Ta folie je celoroční, takže přes zimu nám ušetří skutečně až 20% nákladů na vytápění. A přes léto má ten efekt, že vlastně odráží UV a UVB záření, které je škodlivé, které nám způsobí vyšisování nábytku a tak dále. I pro kůži je škodlivé vlastně. Ona se lepí zevnitř, ta folie. Ano. Co když mám několika komorová skla? Můžu ji také použít? Určitě můžete použít, tam už sami o sobě ty okna jsou velice efektivní, ale přesto určitě přes ty okna nějaké teplo uniká, takže vlastně tou folií zase snížíme ten rozdíl toho úniku tepla. V jakých rozměrech se dá sehnat tahle folie? Tak zatím se folie vyrábí v rozměru 90 cm na šířku a 2 metry na délku. A když mám větší ty okna? Folie byla testována, takže určitě se dá folie napojovat, nemá ani příčnou, ani podélnou smrštivost, takže vlastně můžete napojit, troufám si, na jakýkoliv rozměr. Myslíte, že si to zvládne doma nalepit i běžný divák loskutáka? Já věřím, že určitě, já myslím, že to zvládnete i vy. My se o to pokusíme teďkon. Tak předem je potřeba říct, co budeme potřebovat a jak vlastně připravit tu plochu. Ano. Takže okno je potřeba čističem na okna očistit od prachu a od špíny, aby potom ten výsledný efekt byl opravdu co nejlepší. A potřebujeme k tomu klasický řezáček, stěrku s měkčenou stranou, abychom vlastně byli schopni uhlazovat krásně tu folii a potom si připravíme do klasického rozprašovače na kytky vodu nebo jarovou vodu, abychom vlastně namočili okno a potom následně i tu folii, aby jsme mohli s ní manipulovat, aby se nám tam nevytvořily bublinky a tak dále. Musí nás být víc, je to lepší, když to dělá člověk? Doporučujeme určitě dělat ve dvou, protože si vyhovíme, že a potom ten výsledný efekt, myslím si, že bude zajímavý. Dobře, tak mi říkejte, co mám dělat. Tak, já vás poprosím, jestli byste byla tak hodná a nastříkala kompletně tu plochu toho okna. Celou? Ano. Dobře. Folie má vlastně ochranný krycí papír, který je potřeba sloupnout. Tak, já ho můžu přidržet. Já takhle to rozvinu. Dobrý. A poprosím vás opatrně takhle sloupnout ke straně tady k té ruce. Ten papír. Tak až dolů. Teď vás poprosím znovu vzít si ten rozprašováč. Ano. A tak, jak jste šikovně nastříkala to okno, tak nastříkat i tu folii. Na tu lepivou část. Ano. Teď vás trošku postříkám. Nevadí, je teplo. Takže vlastně přiložíme takhle do rohu. Ona se nám takhle krásně ta folie potom má pohybuje. Close-up, ano. Z jakého je vlastně vyrobena materiálu ta folie? Je to metalizovaná polyesterová folie. Jakou má životnost? Jak dlouho to vydrží na tom skle? Návratnost folie, co se týče financí, je 1 rok a celková doba užití je určitě velice dlouhá. Tak a teď je potřeba vlastně od středu ke stranám a bočním nebo horním vlastně vytlačit tu vodu. Jo, takže ty pohyby by měly být zhruba následovné. Když se nám to nepovede, jde to potom nějak jako strhnout, přelepit? Já myslím, že do té doby, dokud tam máme tu vodu, tak určitě. To bude mít ten výsledný efekt? Nebo? Ne, voda nám zreaguje s lepidlem, takže to vlastně vytvoří takový mléčný efekt, což je dobře. My na něm uvidíme potom eventuálně chyby a můžeme pracovat dál s tou folií, eventuálně to poopravit. Takže tady tu folii seřízneme, ale tohle je veliká plocha, veliké okno. Co když máme malé okénko? U menšího okna je samozřejmě potřeba připravit si ten rozměr hned na začátku, abychom nevyhodili potom zbytečně velké množství folie jakoby s prořezem. Jak je to s propustností světla? Nemůže někdo namítnout, že by měl potom v místnosti tmu? Určitě ne. Propustnost světla je více než 70%, což potom samozřejmě okem není viditelné, takže folie se stane součástí okna a výhled není nějak zastíněn. Tady teď máme ten mléčný efekt, jak jste říkal. Jak to potom vypadá, když to uschne? Tenhle ten mléčný efekt vlastně zhruba po 24 hodinách zmizí a tady za vámi už je potom okno, které vlastně se lepilo dříve a takhle to vypadá, myslím
myslím si, že tam opravdu ani není poznat, že folie je tam nějaká nalepená. A poslední otázka, která mne napadá, jak se potom o to okno budu starat? Normálně čistícími prostředky na okna? Naprosto běžným způsobem jako o klasická okna. Pane Bedrno, já vám děkuji. No a jsem ráda, že jsme vám mohli ukázat další novinku, která vám ušetří peníze. Tak to bylo téma teplo domova, ale nejenom teplo je součástí domova, také čistota. Ano, čistící prostředky nakupujeme opravdu ve velkém. Ale